Musová z Mikulčic zkusí překryt na letku 135. Výběrně Lucko. Napříč různými věkovými kategoriemi se soutěžilo ve skoku vysokém předposlední březnový čtvrtek v Lužicích. Každoročně se do místní sportovní haly sjíždí žáci škol regionu Podluží, aby si vzájemně porovnali své síly. Benefit jako zásadní vidím v tom, že děti se srovnají, nejsou to závodníci, takže mají v podstatě stejné možnosti a ten pocit porovnání je určitě pro děcko důležité. Závody jsou vždycky dobře zorganizované, připadáme si, že jsme si sobě rovní tady a nesoutěžíme hlavně se školami, které jsou zaměřené na atletiku. Takže v tom já vidím velký benefit, to je zásadní věc. Je to tady super, taková fajn atmosféra, takže paráda. Připravujeme se poctivě, každý tělocvik, co jenom šlo vlastně před těma závodama, tak jsme vlastně zkoušeli a děcka byly moc šikovné. Ve sportovní hale panovala standardně skvělá atmosféra, o kterou se postarali nejen ti, kteří se závodu zúčastnili, ale také žáci ze zdejší základní školy, kteří tu pravidelně podporují své favority. Žáci z Lanžota, Tvrdonic, Prušánek, Mikulčic a samozřejmě domácích Lužic totiž lužickou laťku skáčou pravidelně. Připravili se v hodinách tělesné výchovy, plus tento týden v úterý jsme měli školní kolo ve skoku vysokém. Poctivě jsme trénovali, připravovali jsme, odrazová cvičení, skákali jsme do výšky, snažili jsme se, jak to šlo a teď už záleží jenom na jejich schopnostech a odvaze. Tato soutěž je vlastně každoroční, má už velkou tradici. Jak se tady daří místním dětem? A já si myslím, že se jim daří, oni někdy ta tréma je silnější než oni, ale snaží se a za tu jejich bojovnost klobouk dolů. Oni se připravují vlastně celý rok, kde jsou na vesnici, tak furt někde běhají, skákají, lozí a teďka těsně před tou soutěží tak párkrát, jak v tělocviku, tak mimo, ti nejlepší si to vyzkoušeli, no a tady zkouší, jak jim to půjde. Poprvé se závodu letos zúčastnil moravský Žižkov, konkrétně žáci druhého stupně. Kluci třeba z 6. třídy to by skákali poprvé. A mám tady pak jenom ty nejlepší ze 7. a 9. třídy, jsme trénovali tak měsíc. Snažím se naučit správnou tu techniku flopem a uvidíme, protože jsou poprvé na soutěži, tak jestli to zvládnou po psychické stránce. Z celkového počtu 100 závodníků letos nejlepší výkon podal Marek Petrla z Tvrdonic a to skokem do výšky 161 cm.